Iluminace, konspirace, transformace a další témata. Vítejte u živého vysílání. U mikrofonu Ondřej Brož, studio Rokycany, svobodný vysílač. Krásné odpoledne, milí posluchači, vítejte u vysílání studia Rokycany, dneska živě ze studia a dneska tu budeme mít hosta po Skypeu, kterým je Norbert Naxera, a dneska na téma iniciativa Vlast, sjednocení národně orientovaných lidí, stran, hnutí a spolků. Takže já jdu dnešnímu hostu zavolat po Skypeu, aby mohl převzít slovo a říct nám, co je to tedy ta iniciativa Vlast. Takže voláme. Haló, slyšíme se? Slyšíme se, super. Takže já tě tady vítám ve vysílání a máš slovo. Dobrý den. Chtěl bych pozdravit posluchače svobodného vysílače. Jmenuji se Norbert Naxera, jsem právník, pro ty, co mě neznají, a chtěl bych dnes mluvit o potřebě sjednocení vlasteneckých stran, hnutí a občanských iniciativ. Jedná se o iniciativu Vlast, kterou v podstatě založila Demokratická strana zelených. Pro ty, kdo neví, o co se jedná, tak nemá nic společného s tou stranou zelených, toho Stropnického. Díky bohu. Původně se tady od nich oddělila před řadou let, ale její program je naprosto odlišný. Je to vlastenecká strana, která odmítá imigraci, odmítá Evropskou unii a podobně. Spojuje se zelenými jedině ten zájem na ochranu přírody. A tato Demokratická strana zelených, respektive její předseda, kolega Anderle, vydali už počátkem roku výzvu ke spolupráci a zvali tu iniciativu Vlast. Tehdy to nemělo moc velký efekt. Všichni už si mysleli, že se do krajských zastupitelstv dostanou sami. No teď potom debaklu po volbách se to mění. Teď už všichni, no tak ne všichni, ale velká část pochopila, že to prostě sami nedokážou uspět v politice, když jsme tak roztříštění. A takže znovu Demokratická strana zelených rozeslala tuto výzvu a už byla teda odezva mnohem lepší. Už v současnosti jednáme asi s 30 stranama. Já tedy nejsem členem strany a já pouze jsem byl pověřený, abych vedl ty koaliční jednání, no. A takže asi bych začal tím, že bych přečetl tu výzvu ke sjednocení a potom o tom ještě můžu říct něco dalšího a pak bychom dali prostor posluchačům, aby mohli do vysílání volat. Souhlasíš s tím takhle? Mhm, to je super nápad. Tak dobře, tak já tedy začnu, že přečtu tu výzvu. Vážení přátelé, obracím se na vás s výzvou na sjednocení a postavení společné kandidátky do parlamentních voleb v příštím roce. Vím, že takových výzev už bylo mnoho a vesměs neměly žádný efekt. Každý předseda strany říká, že on sjednocení chce, ale ti ostatní jsou proti, nebo ti ostatní jsou agenti tajných služeb. Dnes je však situace příliš vážná na to, abychom se takto nadále hádali. Imigranti, hrozba třetí světové války, krize Evropské unie a další problémy přicházející z ciziny, které sice naši politici nezavinili, ale nejsou ochotni je řešit a dále kolaborují se západními mocnostmi, představují největší ohrožení našeho národa v moderních dějinách.
Žádný rozumný a racionálně uvažující člověk snad nepochybuje na základě událostí několika málo posledních let o tom, že celý evropský kontinent dospěl k hranici zásadního zlomu. Evropa může pokračovat v kurzu nastoleném bruselskými autokraty a německou kancléřkou Merklovou, což by znamenalo zánik evropské civilizace, nebo se začnou uplatňovat prvky skutečné demokracie a původní obyvatelé Evropy rozhodnou o zachování své existence, postavené na anticko-křesťanských základech. Na druhé straně tato situace, ve které se naše vlast ocitla, nám dávala velkou šanci konečně se do politiky dostat a něco změnit. Tuto šanci jsme však postupně promrhali tím, že jsme do krajských voleb šlo v jednotlivých krajích 4 nebo 5 stran s prakticky stejným programem, což nakonec vedlo k tomu, že se do krajských zastupitelstv nedostala žádná s výjimkou koalice SPD a SPO, což však stěží můžeme považovat za vlastenecké strany, zejména protože nechtějí vystoupit z EU a z NATO. Pokud bychom do voleb šli na společné kandidáce, mohlo všechno dopadnout úplně jinak. Důkazem je právě SPD a SPO, které v krajích, ve kterých šli do voleb společně, uspěly, a v několika krajích, například ve Zlínském, ve kterých šli do voleb samostatně, neuspěly. Podobně například koalice strany Zelených a Pirátů, což je pro nás pochopitelně konkurence, avšak i přesto se od nich můžeme poučit. Ve 4 krajích šli do voleb společně a z toho ve 2 krajích uspěli a dostali se do krajského zastupitelstva. Slyšíme se? Ano, slyšíme, jenom kdyby si mohl mluvit trošku dál od mikrofonu. Já to ještě tak zesílím, ale když mluvíš blízko, tak právě je tam slyšet, že jak do něj foukáš, takže... Já jsem právě nemyslel, aby byl lepší signál, že je třeba se sklonit k mikrofonu, takže ne teda. Já ti to zesílím, mluv trošku dál od něj. Takže tedy, ve 4 krajích šli Zelení a Piráti do voleb společně. Tak super. Z toho ve 2 krajích uspěli, ve 3. kraji je od úspěchu dělo jen pár hlasů. Naproti tomu tam, kde šli do voleb samostatně, neuspěli. Strana Zelených jinde udělala koalici s KDU ČSL a i ta byla úspěšná, na rozdíl od krajů, ve kterých kandidovali samostatně. Dokazuje to také, že prosystémové strany dokáží dělat koalice bez ohledu na ideologii, protože lidovci a Zelení nemají ideologicky mnoho společného a přesto se dokázali sjednotit. Vlastenecké strany mají mnoho společného a nedokázali to. Naše výsledky jsou tak katastrofální, že ani když se výsledky jednotlivých stran sečtou, by to 5% dohromady nedalo, i když v Ústeckém kraji by k tomu bylo velice blízko. To však nemůžeme chápat takto matematicky. To, že jednotlivé strany kandidovaly samotné, vedlo k tomu, že nedokázali dát dohromady plné kandidátky 50 nebo 60 lidí, ale často bylo na kandidátkách jen několik málo lidí. Tam, kde se podařilo jednotlivým stranám sestavit plnou kandidátku, bylo jen několik málo lidí, někdy jen jediný člověk aktivní a ostatní kromě toho, že podepsali prohlášení kandidáta, nedělali vůbec nic. V případě, že by se tito aktivní lidé, kterých máme bohužel nedostatek, sešli na jedné kandidátce, vypadala by kampaň úplně jinak. Pochopitelně jde i o peníze. Pokud by se peníze na volební kampaň spojily, mohla by kampaň být daleko dosáhlejší a úplně jiný by byl volební výsledek. Avšak nic z toho se nestalo a proto je výsledek takto špatný. I když docházelo k volebním podvodům, o kterých jsem mimochodem ve Svobodném vysílači už mluvil, nemůžeme si dělat iluze, že tyto podvody byly natolik rozsáhlé, že bez nich bychom byli úspěšní. Naše výsledky jsou tak špatné, že i dvojnásobný výsledek by byl stále debakl. Nelze se divit voličům, že nevolili kandidátky, na kterých byli třeba 2-3 lidé a že si řekli, že nemá smysl volit strany, které jsou předem určené k nezdaru. Prakticky žádná z vlasteneckých stran také nesehnala sponzoři. Sponzoři tím spíše nebudou dávat své peníze do předem ztraceného projektu. Pokud by však byla šance uspět, tedy dostat se do krajských zastupitelstev, respektive do parlamentu, jsem přesvědčen, že bychom nějaké sponzory dostali, a výsledek by pak mohl být řádově lepší. Ovšem je vcelku zřejmé, že malé a nepříliš známé politické strany jsou pro značnou část voličů nezajímavé, protože jejich šance na výraznější úspěch nejsou příliš vysoké. Velký, jednotný, společně vystupující celek
má naproti tomu reálnou naději uspět. Není snad třeba připomínat pověst o svatopulkových prutech nebo heslo v jednotě je síla. Pokud bychom dali dohromady jednotnou kandidátku, na které by byla řada kvalitních kandidátů a pokud bychom prováděli viditelnou volební kampaň, pak bychom se do krajských zastupitelstev, případně do parlamentu, dostat mohli. Podívejme se na příklady z ciziny. I v ostatních evropských zemích se vlastenecké strany potýkají s persekucí ze strany vládnoucího režimu i s bojkotem ze strany médií a jinými problémy, včetně falšování voleb, a přesto dokázali uspět. Česká republika je bohužel jednou z mála evropských zemí, kde v parlamentu není žádná vlastenecká strana, snad s výjimkou SPD a Úsvitu. A Úsvit tam podle všeho po dalších volbách již nebude, pokud nebude kandidovat společně s jinými stranami. Podívejme se třeba například Slovenska, ve kterém je politická situace velmi podobná jako u nás. Rozdíl je pouze v tom, že slovenští občanští aktivisté se dokázali sjednotit a podporovat ludovou stranu Naše Slovensko. Jistě, že v tom hrála roli i osobnost lídra Mariana Kotleby, avšak není to jen o Kotlebovi. Je to především o tom, že vůdcové ostatních malých stran a občanských iniciativ se spojili a nechali se napsat na kandidátku místo toho, aby kandidovali sami, přičemž někteří museli přijmout i nevolitelná místa, aby se tam dostal alespoň někdo. Jde jim totiž o národní zájmy a ne o svoje ambice, proto si řekli, že není důležité, jestli budu v parlamentu, důležité je, aby tam byl alespoň někdo z nás. Na rozdíl od nás si totiž uvědomili, že lepší je mít na nevolitelné místě společné kandidátky a umožnit alespoň některým vlastencům se dostat do parlamentu, než být na prvním místě kandidátky, u které je předem jasné, že neuspěje. To si bohužel v České republice málo kdo uvědomuje. Výsledkem je debakl, jaký jsme zažili v krajských volbách 7. a 8. října. Pokud bychom žili ve fungujícím státě a v normální době, nebylo by to tak závažné. V situaci, kdy se jedná o přežití národa, však není čas na malicherné spory. Kdo z takzvaných vlastenců za této situace rozbíjí jednotu a jde mu jen o politickou funkci nebo o své ego, je zrádce národa úplně stejný jako Sobotka či Dinsbír. Pokud do parlamentních voleb nepůjdeme společně, nemá vůbec smysl kandidovat. Zde je třeba si uvědomit, že jednak existuje volební kauce 20 000 korun na každý kraj, což pro malé strany bude velký problém, a dále, že nestačí úspět v jednom kraji, neboť pokud bude v ostatních krajích výsledek špatný, neznamená regionální úspěch vůbec nic. Toto všichni z nás dobře ví, ale bohužel se za 18 let od doby, co republikáni nejsou v parlamentu, tímto jednoduchým faktem nikdo neřídil. Nyní však není dále možné utěšovat se, že příští volby dopadnou lépe. Situace je o to horší, že byl nedávno schválen nový zákon o politických stranách, který zatěžuje malé strany různými administrativními překážkami. Věřím, že společně bychom tyto problémy zvládli snadněji než každý sám. Musíme jednat hned a věřím, že společná kandidátka je možná a nakonec mohou být všichni spokojeni. To, které strany přizvat do společné kandidátky, je velmi jednoduché. Stačí se shodnout na několika základních programových bodech. Za prvé, schválení zákona o všeobecném referendu vyvolatelném občany pomocí petice. Za druhé, zákaz přijímání všech imigrantů z mimoevropských zemí. Za třetí, vystoupení z NATO. Za čtvrté, vystoupení z Evropské unie. Pochopitelně, že existuje i mnoho dalších důležitých věcí, ale na nich se již všichni neshodneme a jednotlivé vlastenecké strany mohou mít i protichůdné názory. Čím delší bude program, tím více lidí s ním bude nesouhlasit, proto je třeba, aby program v počáteční fázi, kdy se jedná o společné kandidátce, byl takto stručný, protože na těchto čtyřech bodech se shodneme úplně všichni a to stačí k tomu, abychom mohli spolu kandidovat. První bod, referendum, je nejdůležitější, protože pokud budou mít občané možnost rozhodovat pomocí referenda, můžeme prosadit i ostatní tři pilíře našeho programu. Nicméně takto zásadní věci, jako odpor k islamistickým vetřelcům, NATO a Evropské unii, musí být v programu obsažen jmenovitě, tím se konec konců lišíme od vlastizrádných vládnoucích stran. Nic jiného zatím ve společném programu by být nemělo, aby nevznikaly rozpory.
Je jasné, že voličům musíme nabídnout i další program, převážně v ekonomické oblasti, protože jak vidíme z výsledků voleb, lidi zajímá nejvíce, kdo jim pomůže, nebo spíše kdo jim slíbí, že jim bude pomáhat, protože vládnoucí strany jim stejně nepomůžou. To bych však v této fázi ještě neřešil. Na ekonomický i jiný program je čas do volební kampaně a především o programu je třeba demokraticky hlasovat. Teprve až uvidíme, které strany půjdou do společní kandidátky, tak pak teprve se může ten program sestavovat. Nyní bych přešel k personálním otázkám. Kandidátka by vypadala tak, že by všechny strany šly do voleb na jedné kandidátní listině, nazvaný nějakým neutrálním názvem, například Vlast, Národní shromáždění, nebo, což bych já prosazoval, Czexit. Přičemž to, jaké strany v jejím rámci kandidují, by bylo jasné voličům podle stranické příslušnosti jednotlivých kandidátů. Proto není třeba se obávat, že by voliči nepochopili, které strany kandidují. Co se týká pořadí na kandidátkách, v každém kraji by byla na prvním místě strana, která v tomto kraji získala nejvíce hlasů v krajských volbách. Na druhém místě by byla druhá nejúspěšnější strana a tak dále. Pokud by tedy v kraji kandidovaly 4 strany, pak by nejúspěšnější strana měla první, páté, deváté místo a tak dál, druhá strana by měla druhé, šesté, desáté místo a podobně. Předsedové několika nejvýznamnějších stran tvořících koalici, bráno podle počtu členů a peněz vložených do kampaně, by měli právo kandidovat jako lídři v jednom kraji, i kdyby jejich strana v žádném z krajů nebyla při krajských volbách nejsilnější. Ve kterém kraji by to bylo, by snad nebyl takový problém se dohodnout. Co se týká volební kauce a financování volební kampaně, tak by v každém kraji kandidovalo několik stran. To by mohlo být různé, protože všechny strany nejsou schopné reálně postavit kandidátky ve všech krajích. Tak by se mohlo stát, že by v Praze kandidovalo třeba 10 stran a v Karlovarském kraji třeba jen 3 strany. Tyto strany by si rozdělily náklady na kauci a na volební kampaně rovným dílem a stejně by se pak dělily peníze ze státního příspěvku za hlasy, tak například by se v kraji, ve kterém kandidovaly 4 strany, rozdělil státní příspěvek za hlasy obdržené v tomto kraji na 4 díly a v kraji, ve kterém by kandidovalo 7 stran, by se rozdělil na 7 dílů. To by bylo spravedlivé pro všechny. Pokud by nějaká strana neměla dost peněz na zaplacení kampaně a ve všech krajích, ve kterých bydlí její členové, pokud chtějí kandidovat, tak by kauci ani podíl na nákladech kampaně neplatila a její kandidáti by byli na konci společné kandidátky a nedostala by za tento kraj podíl ze státního příspěvku za hlasy. Se státním příspěvkem můžeme počítat v každém případě, neboť 1,5% bychom dostali zcela jistě a v tom případě je za každý hlas příspěvek 100 korun. Dále uvádím, kolik bychom dostali při dosažení určitého počtu hlasů při počtu voličů 5 milionů, kolik bylo při minulých volbách. Mám tuto číslo, nebo to mám přeskočit? Klidně můžeš, protože času máme dost, teď o to, kolik bude dotazů lidí. No tak já to v rychlosti přečtu. Jako samozřejmě, že to není tak zásadní otázka, že to neděláme kvůli penězům, ale přesto jako si myslím, že pro ty jednotlivé strany, aby se přidali do koalice, to může být lákavý. Takže pokud koalice by dostala pouhý 2% hlasů, což by byl neúspěch, tak by to bylo 10 milionů. Za 3% už je kromě peněz za hlasy taky příspěvek na činnost, stálý příspěvek 6 milionů ročně, takže dohromady by za 4 roky bylo 39 milionů. Při 4% hlasů by bylo 20 milionů za hlasy plus ten stálý příspěvek, takže za 4 roky 52 milionů. Při 6%, když už bychom se dostali do parlamentu, by bylo 30 milionů za hlasy, příspěvek na činnost 10 milionů ročně a plus 855 tisíc korun za jeden mandát, takže při odhadem 10 mandátech by za 4 roky bychom dostali 100 milionů a tak dál. No. Při 8% dokonce 134 milionů.
jsou to přibližný, protože nevíme přibližný výpočty, protože nevíme přesnou volební účast a ani přesně, jak budou rozdělený mandáty, ale řádově to tak je. Máme tady, máme příchozí hovor. Tak vyzkoušíme ten telefon, jestli bude fungovat. Halo, halo, hovor ukončen. Takže asi jsem to zvedl pozdě, tak povídej dál. Tak já to nejdřív přečtu a pak zveřejníme číslo, ne, a budou dotazy. Dobře. Tak za 5 minut přečtení. Jasně. Takže mám za to, že minimálně ze 3% můžeme počítat, takže by na rozdělení mezi strany bylo alespoň 40 milionů, nemusím jistě zdůrazňovat, jak by nám tyto peníze pomohly. Věřím však, že bychom překročili 5% hlasů a získali nějaké mandáty v parlamentu. Peníze za mandáty by dostaly strany, jejich členové jsou zvolení poslanci. Nikdo by tak nebyl ukřivděn. Vše se dá podrobně popsat v koaliční smlouvě. To, že máme šanci dostat 5% hlasů, uznávají i pro režimní média. Například v iDnes vyšel nedávno článek, ve kterém je uvedeno, kdyby se krajně pravicovým stranám podařilo spojit v jeden subjekt, předpovídají jim politologové zisk 5% hlasů a tedy překročení hranice nutné pro vstup do sněmovny. K tomu bych chtěl dodat, oni tady píšou o krajně pravicových stranách. Já si myslím, že to nemusí být jenom krajně pravicové strany. Můžou to být i strany středové, i strany levicové, pokud prostě uznávají ty 4 základní body, to znamená vystoupení z EU, z NATO, zákaz imigrace a přímá demokracie. Tedy ještě k tím konkrétním otázkám kandidátky. Personální záležitosti by musela řešit koaliční rada, ve které by zástupce každé strany měli jeden hlas a tato koaliční rada by schvalovala kandidátky. To by byla sice víceméně formalita, nicméně ve výjimečných případech by mohla zasáhnout. Někteří aktivisté jsou natolik kontroverzní osobnosti, že by s nimi ostatní strany měly problémy, a proto, i když by jednotlivé kandidáty nominovaly jednotlivé strany, koaliční rada by měla pravomoc, řekněme, 2/3 většinou vetovat jednotlivé kandidáty, se kterými by mohly být potenciálně problémy. Nemohla by však zakázat kandidaturu předsedů nebo místopředsedů jednotlivých stran, neboť to by mohlo vést k rozpadu společné kandidátky. Co se týká nakládání s financemi, tam by se nerozhodovalo podle počtu stran, ale podle peněz, které jednotlivé strany nebo jejich sponzoři do kampaně vložili. Jednotlivé kraje by si vedly kampaň samostatně, pouze by jednotlivé strany vložily 10 až 20% prostředků na volby na účet centrální volební kampaně nebo tisk letáků a jiných tiskovin je levnější, když se dělá ve velkém. Vím dobře, že podobných návrhů na sjednocení národních sil už bylo v posledních 10 letech mnoho, ale všechny dopadly špatně z jednoduchého důvodu, že se předsedové stran nedokázali domluvit, kdo bude lídrem. Myslím si, že tato otázka není až tak zásadní, neboť v každém kraji bude jiný lídr, takže na každého z předsedů stran se dostane. Přesto však potřebujeme celostátního volebního lídra, který by mohl naši iniciativu zastupovat v médiích a jehož fotku bychom dali na plakáty a letáky. Neměl by to být nikdo z předsedů současných vlasteneckých stran, nebo ti se mezi sebou nesnáší a jeden by se nepodřídil druhému. Proto by měl být celostátním volebním lídrem někdo zvenčí, nějaká známá osobnost. Musí to být člověk, který není členem žádné politické strany, ale kterého budou ostatní respektovat. Klidně to může být člověk mimo politiku, například nějaký známý umělec či sportovec. Tuto otázku bych zatím nechal otevřenou, nepochybně padne ještě mnoho návrhů. Společný volební lídr by ale nebyl vůdce, kterého musí všichni poslouchat. Bylo by to sice nejlepší, ale je to nereálné, neboť na tom by se jednotlivé strany nedohodly. Proto navrhuji systém, že si každý kraj bude dělat kampaň v podstatě samostatně a hlavní slovo v kampani budou mít krajští volební lídři. Co se týká jednotlivých předsedů stran, každý by byl lídrem v jednom kraji a tam by si mohl vést v zásadě vlastní kampaň, kde by měl volnou ruku. S předsedy ostatních stran, se kterými se osobně nemají rádi, by se prakticky vůbec nemuseli setkat. A co se týká členů jednotlivých stran, ti mezi sebou až na výjimky problémy nemají, problémy jsou pouze mezi vedením. Pokud by přesto členové některé z koaličních stran vyloženě nesnášeli předsedu jiné strany, který by se stal náhodou volebním lídrem v jejich kraji, nic jim nebrání kandidovat v jiném kraji. V
parlamentních volbách je totiž možné kandidovat v jiném kraji, než kde je trvalé bydliště kandidáta. Není tedy žádný problém, aby se například členové jedné ze stran, kteří bydlí v Praze, zapsali na kandidátku ve středních Čechách, pokud se jim bude více líbit ten středočeský volební lídr než volební lídr v Praze. Tento návrh je podle mého názoru přijatelný úplně pro všechny. Za současné situace je to poslední šance, jak něčeho v politice dosáhnout a něco změnit. Pokud se teď nesjednotíme, více šancí už mít nebudeme, neboť naši vlast zaplaví islamisté. Pokud chceme národ zachránit, tak jedině společně, až v ulicích našich měst budou řádit bandy hrdlořezů z Islámského státu a vraždit naše lidi, už bude pozdě na nějaké volby. Navrhujeme udělat první schůzi začátkem prosince v Praze, místo a čas bude ještě upřesněno. Veškeré informace a aktuality o projektu sjednocení národních stran se dozvíte, tady bych tady ještě zdůraznil, na Facebooku jsou dvě skupiny, jednak skupina Vlast, pomlčka sjednocení národně orientovaných lidí, stran, hnutí, spolků, takže na tuto skupinu se můžete přidat, má 12 nebo 13 členů a pak je tam další skupina Czexit, pomlčka www.czexit.club, ukončíme lži politiků, médií a církví. Tuta skupina má asi 3500 členů a pak jsou internetové stránky, ale ty jsou jako velmi předčasný, to budeme muset udělat stránky nějaký jako lepší časem, ale předběžné stránky máme www.czexit, psáno samozřejmě czexit.club a nebo www.národnyschromáždění, jedno slovo národnyschromáždění.cz. To je tedy všechno. Toto prohlášení bylo přijato na schůzi v Plané u Mariánských lázní dne 18. října 2016. Podepsáni Judr Norbert Naxera, tedy já, a dále se připojili inženýr Jan Havel, občanský aktivista, příznivec Demokratické strany zelených, Jan Teplík, občanský aktivista, příznivec Demokratické strany zelených, Jiří Andrle, předseda Demokratické strany zelených a Jan Sladký, místopředseda Demokratické strany zelených. To je všechno. Super. Tak, předtím mi tady zvonil telefon, ale nevím, jestli to půjde, protože my, když jsme zkoušeli s novým mixážním pultem s Pavlem Hlávkou, tak všechno šlo v pořádku, najednou to nejde, tak uvidíme, až někdo zavolá. Pak jsme měli ještě po Skypeu, ten taky může zavolat a už tedy můžou přicházet tedy otázky, nebo co budete potřebovat, nebo se zeptat. Jinak to bylo dost srozumitelné, si myslím. A budeme tedy čekat na další. Mohl bys zveřejnit, diváci to třeba neví, jasně. Skype kontakt? Jasně, takže kdyby někdo chtěl zavolat, tak Skype do studia je studio_rokycany_svcs. Máte to i na stránkách vlevo v rámečku aktuální pořad právě hraje a poté tedy telefon 776-534-996 a pak můžete napsat také i na e-mail studio.rokycany@gmail.com, pokud byste chtěli přeci jenom napsat e-mailem. A každopádně jsme tady měli jednoho člověka poska a už voláte, že přidávám do skupinového hovoru. Haló. Tak, haló, slyšíme se? Ano, slyšíme. Slyšíme, super. Tak, doufám, že se nám toto nebude nějak vazbit. Slyšíte se oba dva? Navzájem? Jo, já slyším. Ano. Já slyším. Tak, super. Zkusíme ještě vzít teda ten telefon k tomu, ale nejsem si jistý, zdali to půjde. Haló, slyšíme se přes telefon? Haló. Haló, takže zkuste promluvit vy, páni ze Skypeu, jestli neuslyší vás. Z
Skype, 1, 2, 3, zkouška spojení, 1, 2, 3, 4. Tak. Tak, telefon tady nefunguje, takže bohužel člověk z telefonu nás neslyší a já vůbec nevím, proč tomu tak je. Takže bohužel telefon používat nebudeme. A co tedy vy jste chtěl zavolat? Ano, já jsem chtěl zavolat otázku nebo takové upřesnění právě na Norberta Naxeru, že včera právě se další snažili síly vytvořit nějakou malinkou vlastní stranu, Vlastenecká národní fronta nebo podobně, sbírali podpisy a jestli by bylo možné se s nima nějak zkontaktovat, že by mohli být v tom hnutí, prostě jak to říká politolog, každý, kdo má trošku soudnost, že je lepší se sjednotit a pak skutečně ty výsledky můžou být i dost zajímavý. Říká to i komentátor Reflexu, zkušený politický komentátor Bohumil, jak on se jmenuje, teď mi to vypadlo, ale psal o tom takovej zajímavý komentář, že skutečně do těch voleb ještě může vzniknout překvapivě silné hnutí, které bude moc zamíchat karty i těmi parlamentními, protože poptávka potom mezi lidmi je skutečně velká a například jenom jeden bod toho programu, ten Czechzit, podporuje až 80-85, záleží na tom, kde se ty ankety provádějí, ale vesměs přes 80% spoluobčanek a spoluobčanů, kteří už toho mají skutečně dost. Plné zuby. A projevilo se to i včera, že podepisovali prostě všechny možné petice, a aby vznikly všechny možné strany, ale jestli by právě to šlo nějak se s těma spojit a sjednotit. Je to i vlastně otázka teďka u severu Čechů, který tam v rámci akce Clean rozbili. Je tam dokonce prohrává u soudu paní senátorka Dernerová, kterou klidně soud řekl, že i když dostala 70% hlasů a byla největší vítězem těch voleb senátních, protože žádná jiná kandidátka, žádný nekandidát tolik procent neobdržel, je vidět, že je tam paní doktorka populární, tak jí stáhli z kandidátky a soud. Magistrát tedy nejprve řekl, že to nejde, že to je jako poslední den před volbama, že nebudou nic rušit, ale soud dal zapravdu tedy té vládní stranické zmocněnkyni, která paní Dernerovou nemá ráda, a zrušila jí kandidaturu s tím, že se musí do 90 dnů volby opakovat, takže myslím si, že by to mohlo být pro ně zajímavý i pro pana Doubravu, který se tam dostal, protože jsou to osvědčení politici, kteří mají zkušenosti a velice, bych řekl, podobné názory totožné s tady tím vznikajícím hnutím. Takže jestli se uvažuje i tímto směrem a jestli jsou kontakty na ty malé straničky, že by se tam v rámci teda té skupiny Vlast, protože o tu Vlast jde, tak aby se tam sešli a dali, jak se říká lidově, rozum do hrsti a začali spolupracovat, kooperovat na silném hnutí, které má opravdu potenciál dostat se do sněmovny. Mm-hmm. Chceš na to nějak reagovat, Norberte? Jo, tak chtěl bych reagovat nejdřív na tu první část, jak se včera sbírali podpisy na tu, jak se zase jmenuje ta strana, tam Lukáš Dlouhým, myslím, že Federace národních sil. Aliance národních sil? Ne, Federace národních sil. Jo, to je dokonce něco novýho, jo? Aliance národních sil se rozpadla. Aha. Jedna z těch skupin je Federace národních sil a to je Olda Lukáš a Honza Dlouhý z Plzně. Jasně. A já jsem s nima oběma mluvil a přesvědčoval je, aby se dali k nám. No, oni teda chtějí mít svou stranu, ale já věřím, že se dohodneme, že nakonec tuta jejich nová strana stejně se k nám přidá a že bude kandidovat na společné kandidátce. Osobně si teda myslím, že to snad ani není nutný novou stranu, aby oni sami zakládali, ale prostě pokud chtějí, tak je to samozřejmě jejich věc, ale věřím, že se spolu nakonec dohodneme. Budeme se snažit dohodnout samozřejmě s každým, kdo uznává ty
naše čtyři základní body. No a co se týká situace v severních Čechách, tam to považuji za opravdu skandální, co se u nás stalo. Tam byly volby velmi výrazně narušeny, že tím Severočechům znemožnili účast ve volbách. Nevím, kdo zatím stál. Jako samozřejmě, že ta strana je rozpolcená, že se tam navzájem rozhádali, ale každopádně to, jak jim vlastně znemožnili účast ve volbách a teď ještě zneplatnili volby v tom Mostě, to považuji za jeden z nejhorších zásahů jedno z nejhorších porušení demokratických principů u nás v dějinách vlastně od revoluce. A uvidíme samozřejmě ještě, jak rozhodne ústavní soud, protože předpokládám, že jak paní senátorka Dernerová, tak i další se budou odvolávat, budou podávat ústavní stížnosti, ale to, co se tam dělo, je opravdu skandální. A samozřejmě, že i s těma Severočechama, jak ze stranou, tak jsou paní senátorkou Dernerovou, že i jim chceme nabídnout spolupráci, pokud o to budou mít zájem. No tak to by bylo skvělé, to jsem rád, to rád slyším takové dobré zprávy díky Svobodnému vysílači, že se mohu šířit dobré zprávy, tedy zatím jenom internetovým éterem, ale doufejme, že třeba i do toho éteru normálního, že se to dostane. No, to bychom, to bychom byli rádi, ale ve chvíli, kdy začneme vysílat na rádiových vlnách, tak už spadáme pro radu, pro rozhlas a to my nechceme, protože to je pak konec takovýchhle věcí. Takže my... Tak cenzoři trošku píš. Právě, proto my radši zůstaneme pěkně u internetu, kde nám dají všichni pokoj. Jasně, to je prostě místo svobody. A jako zasáhlo by to víc lidí, ale za prvý to stojí asi přes miliona něco vůbec získat, jakoby tu licenci a všechno. A pak právě už spadáte pod tu radu a to už by byl konec, takže my jsme rádi za to, co máme a i když bychom ovlivnili víc lidí, tak ale už bychom nebyli svobodný vysílač, takže... ale byli nesvobodný vysílač. Přesně tak. Ale, ale děkujeme a doufám, že se budeme stále rozrůstat. Takže to si teda zareagoval Norbert na ten první dotaz. Chtěl jsi ještě k tomu něco říct? No, zatím ani ne, no. No jinak teda bych dodal, že zakládáme to hnutí Czechzit, a což je tedy politické hnutí. Předsedou přípravního výboru je doktor Josef Herl, jinak jsem tam já, je tam Josef Toman, je tam vlastně tady Milan, no a tohle hnutí Czechzit, to má být platforma pro sjednocení všech těch vlasteneckých stran v rámci té iniciativy Vlast. Ono jako uvidíme, co se stane. To musíme udělat tu schůzi iniciativy Vlast a tam prostě pozvat tam všechny strany. Kolega Anderle, který zajišťuje ty organizační věci, jedná asi s 30 stranama a hnutíma a všichni, aby tam přišli a tam se snaží domluvit na společné kandidáce. A já si myslím, že jako těžko je možný dohodnout se, že budeme všichni kandidovat pod hlavičkou jedný z existujících stran. Na to by ty ostatní strany nepřistoupily. Podle mě spíš přistoupí na to, aby kandidovali pod nějakou úplně novou hlavičkou. Něčeho, co tu ještě nebylo. A proto zakládáme ten Czechzit. A celý název je Czechzit, společná kandidátka vlasteneckých stran, národních sil, spolků a národních domobran za vystoupení z EU a z NATO za přímou demokracii proti imigraci www.czechzit.club. Samozřejmě ten název, to je jenom pracovní, to se může změnit. A jako pokud ty ostatní strany budou mít zájem kandidovat na kandidátní listině Czechzitu, tak budou kandidovat na listině Czechzitu. Pokud se rozhodnou jinak, tak budou kandidovat pod jinou hlavičkou. To záleží na všech. I když iniciátorem celého byla Demokratická strana zelených, tak to tam pak bude mít jeden hlas jako všichni ostatní. Ale
každém případě je třeba mít tuto politický hnutí Czechzit už zaregistrovaný, aby pokud se na té schůze, kterou bych viděl, já nevím, za 14 dní, za 3 neděle nejdýl se domluví, jo, budeme kandidovat, tak aby jsme už rovnou mohli předložit, my tady máme hnutí Czechzit a můžete do něj všichni vstoupit jako kolektivní členové, nebo takhle ono podle zákona není možný, aby členama stran byly právnické osoby, tedy jiný politický strany, nebo hnutí, nebo spolky, ale můžou být tam třeba jako zaregistrovaný sympatizanti. A takže aby prostě všechny strany, hnutí, spolky, domobrany, cokoliv mohli vstoupit do Czechzitu a udělat z něj prostě takový široký protestní hnutí, který pak půjde do voleb, no. Já už jsem si vzpomněl, to je taky další dobrá zpráva víceméně, už jsem si vzpomněl, jak se jmenuje ten komentátor v Reflexu, Bohumil Pečinka, ten je velice známý, byl teďkom na jedné besedě v Obecním domě s europoslancem Machem, který také podporuje Czechzit, ale ten si jede samozřejmě po své linii, protože se dal dohromady s těmi podnikateli, stranou soukromníků, ale měl dokonce i billboardy, že aby jsme s nima počítali pro Czechzit, že jako budou určitě proto, že když mají europoslance, tak se nebojí vystoupit, nechce tam zůstat pan Mach až do smrti v dobrém pašalíku v bruselském. Takže Pečinka Bohumil právě tam Reflex celkem zdroje má i peníze na to, aby si udělali dobré relevantní průzkumy, na rozdíl od České televize, která dělá průzkumy, bych řekl, v kantýně na Kavčích horách a podle toho to vypadá, že se Česká televize líbí 80% koncesionářů, což je podle všech jako ohlasů na sociálních sítích asi bych řekl dost přitažené za vlasy, takový výsledek skutečně může vzniknout jenom v kantýně Kavčích hor. A Reflex ten dělá přeci jenom objektivnější ankety a vycházím to tam kolem těch 80%, že by skutečně si to přál lidé. Takže když se nepodaří to letos, tak už skutečně potom už žádná velká šance nebude, protože s těmi muslimy přijdou ti peníze, evropské dávky, ono se jim tady zalíbí, jeden rok to bude platit Brusel a pak už to budou platit tady daňoví poplatníci, takzvaní daňovníci z Čech a těžko se budou, jak si naši muslimští přátelé potom z takové docela příjemné situace chtít nechat se dostat zpátky nějakým způsobem domů někam do Sýrie a podobně, kde samozřejmě se jim tolik nelíbí a kde takové dávky nedostávají, že? Takže to bude opravdu, bych řekl, zápas o bytí a nebytí České republiky a českého národa vůbec. Myslím si, že ještě nebyl český národ tak ohrožen, možná za nacistů, to ano, ale ještě nebyl tak ohrožen takovouhle situací, jako teďkom tedy nastává díky různým vlastizrádcům. Mm-hmm. Takže že to dobře dopadne a že přeci jenom to zdravé jádro se probouzí po celém světě. Konec konců ukázali to, jak Brexit, Britové, že to jde proti všem předpokladům. Tady naopak jsou všechny předpoklady, protože by to mělo jít ještě hladším způsobem. Větší většinou ovšem Slávek Sobotka nechce žádné referendum. Ne, a to by byl konec demokracie přece. Říká Slávek, že jako jsme mohli hlasovat jenom, že tam chceme, to jsme jako na to nebyli blbí, to jsme mohli, ale jinak, že jsme hloupí, neinformovaní občané a nemůžeme hlasovat o tak důležitých věcech, v tom je panuje velká bratrská taková shoda socialistická a lidovecká, který vládnou v Unii, že pan šéf Evropského parlamentu i šéf Evropské komise všichni říkají, žádné referenda o nějakém vystupování. Brexit bylo poslední referendum. Takže bychom chtěli ukázat, že to se mýlí a že referendum je dobrá věc a dokonce může být i způsobem, že by tam bylo dostatek, kdyby tam bylo 101 statečných poslanců potom na té malé straně a zvedli ruku pro zákon o Czechzitu nebo o referendum o Czechzitu, tak těch 101 statečných by si jim opravdu mohli postavit někde i sochy o tom. Protože se zasloužili o stát, o republiku, o národ. Tak to oni můžou i tak. Já jsem se chtěl ještě omluvit posluchačům, že nám nefunguje telefon, protože mi volal ještě druhý člověk, no. Což mě velice mrzí, do příště to zprovozním. Ale při zkušebním zapojování, když tady byl Pavel Hlávka, to všechno fungovalo, ale bohužel
nějak to přestalo fungovat a vůbec nevím proč. Takže technika zradila. Technika zradila, což je úplně běžný v takovýchhle situacích, a každopádně je tady stále Skype a e-mail, takže můžete napsat nebo zavolat. A my to nemáte T-Mobile, víte, teďkom píše tady Jiří Ovčáček, že T-Mobile zjistil, že tam bylo 40 000 lidí na Václavském náměstí. No já tam teda 40 000 lidí neviděl. Ale T-Mobile píše, že to byly takzvaní odpoledne 88 000 návštěvníků bez rezidentů, pracujících a dalších, kteří se tam běžně vyskytují. Ovšem u rozdílu nelze jednoznačně tvrdit, že přišli na tuto akci cíleně, ale lze tvrdit, že ji konzumovali. Píše paní Patricie Šedivá z tiskového oddělení T-Mobile, takže to zajímavá zpráva pro uživatele této nadnárodní sítě, že monitorují pohyb svých konzumentů. No, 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 no. Dokonce jsou schopni rozeznat, nevím, jak to dělají, i Jirka Ovčáček se nad tím pozastavil a ten má zkušenosti, protože přece na tom Hradě mají přístup i k zprávám tajných služeb, že? A ten se nad tím pozastavil, jak to může paní Patricie Šedivá tak přesně vědět, kdo 40 000 lidí a jestli to byli rezidenti nebo nerezidenti, pracující nebo nepracující, tak je to zajímavá otázka k tomu, jako kdo užívá ten T-Mobile, že se nemusí bát, že by se ztratil, protože ho stále sledují. No. A vědí. Ale vidíte, že do studia telefony zase tak dobře nejdou, takže ono asi záleží na tom, jaká je zrovna konstelace hvězd. Tak. Je to legrace. No. A Norberte, chtěl jsi ještě něco říct, nebo máš tam? No tak já jsem čekal teda, že budou nějaký dotazy diváků, no a ono to, víš, je to blbý s tím telefonem, on každý Skype nepoužívá přece jenom, no, ale... No. Co bych k tomu dodal, že prostě... Když probereme ty jednotlivé body, takže tedy referendum je, jak už jsem říkal, prostě základ, že jakmile bude zákon o referendu, tak můžeme vlastně cokoliv prosadit dalšího hlasem občanů, jenže on je samozřejmě problém, jak ten zákon o referendu může vypadat. Podívejte se třeba například Slovenska, kde už bylo řada referend, ale nikdy se žádný nepovedlo, protože je tam třeba 50% volební účast a když prostě médiím se to referendum, nebo politikům a médiím se to referendum nehodí, tak řeknou lidem, aby tam nechodili, nebo média o tom vůbec neinformujou a pak prostě referendum neplatný kvůli malé volební účasti a to není jediná chyba slovenského referenda, já si nepamatuju přesně, ale mluvil jsem o tom se slovenskými aktivistama z jejich občanského tribunálu a ty mi říkali, jak je ten jejich zákon strašně nedokonalej a přesně to by u nás chtěla ČSSD, ten návrh zákona o referendum, co napsal Jiří Dienstbier, to je naprostej výsměch voličům. Ten je udělaný přesně tak, aby žádný referendum se na jeho základě konat nemohlo a o vystoupení z Evropské unie nebo z NATO už vůbec ne a takže prostě takovýhle zákon my nechceme, my prostě musíme prosazovat referendum takový, aby bylo reálně vyvolatelný a pokud není minimální účast povinná u voleb, aby byly volby platné, tak by neměla být ani u referenda, anebo je tu samozřejmě druhá možnost, aby účast u voleb a u referend byla povinná. I to by samozřejmě šlo udělat. Ne? Ale pak by zase neměly být ty volby tak často. Chtělo by to, jako to dělají v Americe, že ty prezidentský kongresové volby, federální i státní kongres, guvernéři, že všechno dělají v jeden den, jednou za několik let, a ne aby, jako u nás, jsou volby každý rok. Uh-huh. No a co se týká těch dalších bodů, no tak to jsou všechno celkem jasné věci, proč prostě chceme vystoupit na to, o tom mluvil kolega Rokytka, teda o Evropské unii, na to je to samý, tak na to je svým způsobem ještě nebezpečnější než Evropská unie, protože na to nás může zavlít do války s Ruskem, když fakt je ten, že teď po těch amerických volbách snad
snad situace trochu zlepší. Jako doufám, že ten Trump se s Putinem dohodne. No nicméně i tak není žádný důvod na tu zůstávat. Na to naší bezpečnost vlastně jenom ohrožuje a jenom prostě to riziko zatažení do války jak se větší, no. Takže a samozřejmě, co se týká dalších bodů programu, tak to je na diskuzi. Jako, samozřejmě, že jsou třeba další body, na kterých se asi všichni shodneme. Třeba určitě se shodneme na tom, že jsme proti jakýmkoliv restitucím nebo návratu sudeckých Němců, což možná připravujou některý ty vlastizrádci, jako je minister Herman, takže to určitě je program, který tam taky časem zařadíme. No a pak jako, pak jsou zde samozřejmě další možnosti, pak nějaké věci ekonomické, jako zvýšení minimálních mest, omezení odlivu kapitálu do ciziny, protože vlastně za těch 27 let od revoluce se z České republiky stal protektorát západních mocností a většina firem, já nevím, 80% firem, jako ne počtem firem, ale počtem jako na obratu, protože se jedná hlavně o velké firmy, patří cizincům, no a ty vyvádí zisky do ciziny. Každý rok je takhle vyvedeno nějakých 400 nebo 500 miliard, a což je jako podstatná část, víc než 10% hrubého národního produktu, a o to ty peníze je republika ochuzená, tak s tím je třeba něco dělat, minimálně ty dividendy výrazně zdanit a aby ty peníze zůstávaly tady. Tak samozřejmě je třeba bojovat proti korupci, proti finanční a hospodářské kriminalitě. Samozřejmě ne tak, jak to dělá současná vláda zavedením elektronické evidence tržeb, což je naprostá pitomost, protože tady jako, jestli se zamezí daňovým únikům, tak v řádu jednotek miliard, zatímco ty velké firmy tady napojený na politiky rozkrádají řádově stovky miliard. A je třeba bojovat proti těm velkým, ne proti těm malým. To pak samozřejmě další bod, ale na tom se nemusíme všichni shodnout, ale já určitě na těch jednáních budu prosazovat, že budeme prosazovat znovu sjednocení Československa, což je věc, na který se nakonec shodneme i s těma slovenskými občanskými aktivistama. Já jsem jednal jak s aktivistama z toho občanského tribunálu, tak i překvapivě i z té Kotlebovo strany LSNS. A ty všichni řekli, že prostě si myslí, že rozdělení federace bylo protiústavní a nelegitimní, a protože nebyl respektován ten zákon o referendu, tehdy platnej 327 z roku 91 sbírky, a že jako bychom se měli sjednotit znova. Asi ne úplně se sjednotit, vrátit všechno ke starému, mohlo by to být nějaká, řekněme, konfederace, ale rozhodně bychom měli usilovat o sjednocení, a mám za to, že dokonce o znovu sjednocení Československa v prvorepublikových hranicích, ne, protože Ukrajina si myslím, že dřív nebo později se rozpadne, a že tu podkarpatskou Rus bychom měli znovu připojit k Československu. Ale tak říkám, tuto jsou otázky, které zatím nemusíme řešit. To jako je teď hodně předčasný. No. Ještě další dobrá zpráva přišla z Českého rozhlasu. Po 26 letech mě potěšili jednou konečně taky. Píšou, ale zase samozřejmě v tom svém stylu, a hlásí ve zprávách, že Trump vyhrožoval stažením amerických vojáků z Evropy. Teda, to je ale výhruška. No to je teda, no. Já víš, že mě to jako vyhrožování tady nepřijde, spíš jako milé avízo. Přesně tak, no. No ale tím kolaborantům, jo, ty, který jsou tady na nich závislí, jako je Merklová. No. A ještě, kdyby se spojil s Ronem Paulem, bývalým kongresmenem, který má velice zajímavý Institute for Peace and Prosperity, pro mír a prosperitu, tak
ten navrhoval, že by měl ty základny prodat, jako Trump, že jsou zbyteční, když tam stáhne vojáky a mohli si to koupit ty armády, které tam jsou, třeba Italové nebo další, protože tam jsou skutečně, to jsou vlastně okupované státy v podstatě, i Německo, že jo, slavná základna Rammstein a podobně, takže, že by to měli prodat a ty peníze, že by se jim hodili na vyrovnání rozpočtu, protože jsou vlastně už zbankrotovaný prakticky, akorát, že to nechtějí připustit a každý dolar by jim byl dobrý, ne, aby ho vyhazovali na základny, a tak, že by to bylo dobrý a že obraně Ameriky by stačily ponorky u východního a západního pobřeží, že pokud tedy nějaký blázen by si tam chtěl vylodit a napadnout je, takže ty ponorky je ubránějí dostatečně a nemusí vyhazovat šílený peníze za základny a za vojáky. Takže to, co vidí český rozhlas jako vydružku, tak většina obyvatel planety vypadá jako, že by se jim ulevilo spíš, že? Než aby se cítili nějak vystrašený tím, že se stáhnou američtí vojáci z Evropy, no. Takže uvidíme, je to, v každém případě nás čeká zajímavý rok, si myslím. No, no co tady říkáte na ty volby, teda jak dopadly? Nebo na to, co vlastně Trump... Tam. No, tak určitě, že ty lidi, teďko myslím Lenka Procházková, doufám, že taky tam u vás ve Svobodném vysílači, myslím, občas, takže ta zrovna teďko měla v Betlémské kapli velice zajímavou akci 17. listopadu, říkala jako, že nebudou běhat po ulici, že se chtějí sejít tam, kde kázal mistr Jan Hus a vedl nás k tomu životu v pravdě, že jo, a měla tam velice inspirující projev, ty její projevy jsou skutečně jednak na vysoký intelektuální úrovni, ale řekl bych i literární, ona se s tím dává práci, že jsou to taková malá literární dílka v podstatě, že jo. No a tak tam na rozdíl od některých rádoby analytiků to tam říká jasně, no to prostě lidi už toho měli dost a nechtěli dělat nějakou takovou nepřijatelnou válku na Ukrajině, v Sýrii a všechno samozřejmě proti Rusku, že a Rusové mají svýho státu dost, mají tam jako největší stát, vlastně největší stát rozlohou na světě, takže necítí potřebu zabírat nějaký okolní státy, ale samozřejmě Krym si nemohl nechat zít, když tam mají jako v Černomorská flotila, tam má svůj základnu, že jo, a teď už tam byl kamarád a říkal tam už, mají normálně, už tam byli připravený, už jako, že tam bude US Navy, kotvy na Krym, no. Že jo, a všechno tam monitorují, ještě z Moldávie, tam mají obrovský radarový zařízení, teď to chtěli nacpat k nám, tak naštěstí to tak nedopadlo, protože je jasný, že cizí základna, cizí radary, cizí rakety jsou vždycky terčem prostě odvetního úderu v první řadě, že jo? Takže my bychom tady byli takové obětované válčiště, které chce ten nový velitel NATO, pan generál Skaparoty, tady už má to takovou pěknou mapičku, že by vlastně zbyla jenom ta západní Evropa, ale tyhle ta střední a východní, že by byla prostě, by lehla popelem, že jo. To měly už takové velice pěkné plány vypracované, no a právě, že ty lidi, i ty Americe, ty normální lidi, aspoň to tak vypadá, že si řekli dost, že prostě tuto cesta nevede a tak to vnímají tady ty čeští občanští aktivisté a Lenka Procházková, ta to umí dobře napsat a pomenovat ten problém, co si lidi myslí, takže ona jim jako promluví z duše a řekne to, jak to prostě lidi vidí, že opravdu s Hillary Clintonovou by ta válka byla celkem docela jistá, protože bohužel i ty americký zdroje, co nám tady píší, tak i ty ženy, protože ona jasně apelovala na to ženství, že to bude první žena v Bílém domě, že to je prostě průlom a takovéhle, ale i ty Američanky říkali, prosím nás, to není žádná ženská otázka, co ona dělá pro ty ženy. A naopak, je to královna chaosu, zničila Líbii. To byla její akce, to se i Obama bránil, píšou, Obama je ale samozřejmě měkký, slabý, nechal se vždycky od těch jestřábů zatlačit a říkali mu, no tak prostě, že tam musí ukázat, že ta armáda americká, že je funkční, že jo, jak to říkala paní Albrightová, že hodně slyšela o naší skvělé americké armádě, no tak jsem to chtěla vyzkoušet, no, na Srbsku, že jo, když Srbové jí pomohli, když za války schovávali, tak se jim odděčila tím, že jim tam vybombardovala zemi, no, i s nemocnicema, i právě s vysílačem svobodným, s televizí, se vším, protože zjistili, že televize jako vysílala pravdu a že jim sestřelili nějaké to neviditelné letadlo, tak z toho byli rozhněvaní, tak tu televizi bombardovali taky. No. Takže doufejme, že právě s tím Donaldem Trumpem, který není z toho establishmentu a z těch neokonzervativců tady z těch řad, takže bychom se tady toho rizika trošku zbavili.
A ještě tam právě se radí oligarchové v čele s George Sorosem, známým miliardářem, demokratickou senátorkou Elizabeth Warrenovou, se radí jak Trumpovi a demokracii zakroučit krkem. No. Všiml si toho i Balšinkův server Echo 24. No, takže dostává situace docela zajímavou dynamiku, protože Echo 24 vyhrožuje zcela veřejně mluvčímu hradu Ovčáčkovi, a to je teda pecka, že když ho potkají, že to bude takto. Jiří, sundej si brejle a přiletí facka. No, nevím, jestli v Americe by mohli mluvčímu Obamy nebo Trumpovi veřejně novináři, ne někde v hospodě nějaký opilci, ale novináři, kteří říkají, že jsou ta intelektuální elita tohoto národa, Echo 24, pan Balšínek, takže jestli by mohli vyhrožovat mluvčímu, že ho zmasakrujou někde na ulici, a ještě se přidal jeden soudruh z Lidových novin od Babiše, který říkal, jedna facka, to je málo, kamaráde, to je málo. Takže ono je to tak, že po vzoru Ameriky prostě demokracie funguje, dokud je to tak, jak chceme my, že? A jakmile to tak není, tak prostě najednou tu demokracii musíme vypnout a musí se to udělat podle nás, takže no, bohužel. Jako v Egyptě, tak tam bylo 200 špagátů v jednom procesu, že jo? To říkali, to byl rekord, 200 jako špagátů v jednom procesu, no, to je docela síla. No, jo, takže pak už jdou rukavičky stranou, a i když lidi volej nějak tak, jak se to nelíbí oligarchy, no tak samozřejmě musí zakročit armáda, že jo, buď to Pinochet, nebo maršál Sisi, nebo on se vždycky někdo najde, že jo. Tady by na to mohl aspirovat pan Pavel, tak měl dobře našlápnout to. No, to teda, jo. Tady k těm akcím Petr Pavel, dříve Šavel, tak ten skutečně, oni ho pamatujou, jo, říkali kluci, co tam dělali v armádě, říkali, to byl takový malej poručíček, furt nás tam buzeroval s marxismem, leninismem, mužstvo taky, všichni byli otrávený, ten byl tak zapálený úplně do ruda, no a najednou v sobě objevil sklony jako natoidní a že jako jeho největší přítel, že největší zase nepřítel z ničeho nic a že je třeba s ním bojovat místo s nějakou invazí muslimskou, že to je pohoda, ale že největší nepřítel je na východě, no tak je to takový zvláštní, takový kotrmelce přemety a hlavně co důstojnická čest, jo. Důstojnická čest šla úplně stranou, takže já si myslím, že takový lidi by dokázali klidně něco horšího, když už ztratili tu čest, ale nechali si ty hvězdičky, že? A co říkáš ty, Norberte, na to, na ty volby a celkově na to, jak to dopadlo a jak myslíš, že to do budoucna bude? Volby u nás nebo kde? V Americe, na prezidenta. Takže to samozřejmě jsem spokojený, jak to dopadlo. Slyšíme se? Někdo si tam něco pouští? Nejlepší zarábající športovec světa, golfista. Něco slovenského? Čo je 148 dolárov. Nejde si to, nevím, kde se to vzalo. Kde se to vzalo? Snad. Je to zajímavý, ale... Někdo z vás to pouští, ale kdo? Každé 3 roky se tak fakticky zopakuje druhá světová vojna, v které umrlo... Druhá světová vojna, no to je záhada. Jo, tak je to od posluchače Milana. A... Ale je tam vlítl váš kolega, už vím, co to je. Jo, tak super. Svobodný vysílač slovenský kolega. Jo. Ale zajímavé, ale mají na Slovensku, musíme to uznat, že ano. Už jsme je vypnuli. Protože tam byl český svobodný a vy to máte nějaký partnerský web, nebo něco. Já jsem pouštěl Norberta, tak jsem si tam stlumil zvuk a najednou se tam pustili Slováci, ale jako měli akční to zpravodajství, to musíme uznat, že jsou taky dobrý, ale trošku to rušilo. To se omlouváme, ale nevím, jak je to možné. Tak máme tady dalšího do skupinového hovoru, Jarda Mencla ze studia Nepomuk. Jo, ahoj kluci, můžu se s vám připojit? Jasně, přidej se, ano. Zdravím všechny naše posluchače, zdravím Norberta. A samozřejmě je to běh narození nám, co si přeješ, no. Ať ti to nějak vyjde, no. Jasně, jo. A vypněte si rádio někomu. Pokud jde o to, o čem teďka Norbert mluvil,
Já jsem si vypnul rádio, jo, už jsem to stlumil. Tak, super. Takže chci říct jenom tolik. To, co se dělo v Praze včera, to prostě je žalostný. A svědčí to o tom, že my Češi prostě ještě jsme asi nedozráli, protože my jsme byli dlouhá léta zvyklí, že za nás vždycky někdo rozhodl. Mm-hmm. My jsme o sobě toho moc nerozhodovali. A teď najednou stojíme před problémem, že bychom se měli sami rozhodnout, ale my nevíme, co chceme. A když nevíme, co chceme, tak se těžko ty lidi dají dohromady. Protože včera tam v té Praze všichni byli naštvaní na někoho, jeden na druhýho, ale to prostě nemůže přinést žádnej výsledek. To je jako mně to připadá, jako když se psi na vesnici prostě rozštěkají a začnou vít a každej po svým a myslí si, že bude zrovna ten nejlepší. Jako, jo. Tak můj osobní názor je ten, že prostě nemáme, toho času nemáme, osobnost, která by dokázala na sebe stáhnout tu nerozhodnost a vzbudit v lidech nějaký respekt a pochopitelně těm lidem také ale ukázat nějaký cíl. Protože bojovat proti něčemu je holej nesmysl. Bojovat by se mělo za něco. No ale my to něco stále hledáme, my to nemáme. Už tady bylo několik pokusů udělat nějaké sešlosti, kde by se ty věci jakoby probraly, kde by se ostrouhalo to, trošičku to ostří, kde by se to ego potlačilo u těch jednotlivých představitelů a zástupců těch iniciativ a hnutí. No ale ono se to nevedlo a nevede se to zatím. No. Takže já mám obavy, že do toho roku 2017 se toho moc nepodaří. Přesto znova pro naše posluchače i pro vás opakuji. Je jenom jsou dvě cesty. Ta jedna je krvavá, to znamená revoluce, ale na to my nemáme, protože my jsme od Bílý hory jsme za svoji svobodu de facto nebojovali. Takže my to neumíme. A pak je ta druhá cesta, to je ta cesta té evoluce, to znamená s využitím ústavy a zákonů, kterých zatím máme. A ty nám říkají, že do sněmovny se dá vejít jedině skrze volby. Ale vejít do sněmovny a být tam za druhý nebo třetí housle, to prostě nemá smysl. To nedává smysl, protože od toho roku 90 každá koaliční vláda byla předem ztracena, protože ani jedna z těch stran v té koalici nebyla schopna naplnit to, co v těch volbách slibovali lidem. No víte, oni totiž to ani naplnit totiž nechtěli, jo? To je ten problém. To, tak to je druhá věc. A čili já to vidím tak, že ano, volby, ale v tom případě, kdy tady skutečně bude, jak jsem říkal, ten hybatel, bude to tedy buď strana nebo nějaké hnutí, ono to a je úplně jedno, podstatný, aby to bylo lege artis, a získají minimálně těch 51% křesel v té sněmovně. Ale já bych radši, aby to byla ústavní většina, protože pak by mohli splnit to, co slibovali. A taky by si ale za to nesli plnou odpovědnost. Než to dneska oni žádnou odpovědnost necítí, oni ji nemají, protože ta se rozplyzla právě v tom nekvalitním společenství. Když to vidíte, Babiš by nejradši nakopal do prdele oba ty partnery, ale nemůže to udělat. On mi říká, já to nemůžu udělat, protože oni nám vlastně pomáhají k tomu, aby jsme v těch příštích volbách měli lepší výsledek. Rozumíte tomu? Mm-hmm. No, takže to je prostě situace na draka. A dokavať lidi tohle nepochopí a dokavať těch 40% těch, který chrápou doma nebo se dávají po hospodách a tam vedou řeči, že by se člověk z toho počůral někdy, tak to prostě k ničemu nepovede. To je to, co se povedlo tomu Trumpovi v Americe. On tenhle těch 40% lidí rozhejbal a on je dotáhl k těm volebním urnám.
což se zatím nepovedlo ani jednomu z těch prezidentů, který měli, a podle toho to taky v té Americe vypadalo, protože vlastně oni ztratili moc a tu moc převzali za ně ty, kteří ty ilumináti a ta banda těch neokonzervativců, který to tam vládnou teď, ne? No, takže ne, lidi, národe, zmužte se pro Boha už jednou. Já bych se toho rád dožil a taky bych se rád dožil toho, až se bude z hrobky na Žbytově vyndávat urna Václava Havla a její popel se bude sypat z Karlova mostu do Vltavy, aby odplul k těm jeho podporovatelům, k těm jeho oblíbencům, aby prostě tady odsaď zmizel, samozřejmě včetně nápisů různých a různých soch a laviček a tak dále. Snad se toho dožiju. Já osobně si myslím, že se dožijeme určitě toho Chexitu, to je velice důležitý krok a Havlův popel by jsem klidně nechal tam, kde je, protože jako popel už nikomu nevadí a vadějí lidem ty náměstíčka a hlavně to letiště, protože to se může potom stát díky tomu má názvu má letiště Václava Havla skutečně terčem teroristického útoku, protože Havel není v tom světě, který byl zdevastován za bombardování a podobně, není nijak populární, takže to je zahrávání si s ohněm, jmenovávat letiště po vlastně v podstatě válečném zločinci. No, když si vezmete, kdo to navrhnul, když to je ten samej podobnej degenerát, jako byl Havel. To ten, on ten režisér, jak on se jmenuje, Fenič, ne? Jo, Fenič, no. No tak je to půl Slováka, půl Maďara a navíc ještě degenerát, tak co od něj můžete chtít? No tak samozřejmě, že jsou i takový mezi námi, ale ostuda je to pro ty zodpovědné, kteří takové... Který to přijali, ano, který se nechali zblbnout, ano. A když tam jedete, tak ty lidi jsou z toho úplně vyděšený, protože říkají, Ježišmarja, někomu vadilo letiště Ruzině, nebo když už, jestli se podaří spojit Československo zase, který byl protiprávně rozbitý, jak se to může jmenovat klidně, letiště Milana Rastislava Štefánika, to byl aspoň letec, že jo? No jo, to byl první, z kterého my jsme si doma zavraždili taky, to je těžký. No tak vidíte, že tady přebíráme i ty americké tradice, tak oni rádi... Ano, přesně tak, ano. Oni si zavraždili svých 5 prezidentů. No. O tom se nikde nemluví. Jo, o tom se nikde nemluví. A já mám obavy, aby Trump nebyl 6. No samozřejmě, protože tam, jak říkají známí, tak tam nevládne moc prezident, tam vládne skupina takzvaná Magnum 12, ano, což je 6 lidí ze CIA a 6 lidí z Pentagonu, kam posílá prezident americký jenom tajemníka pro zápisy z úkoly, jako jo, aby, že tam ty určují, kde bude převrát a koho... No, takhle, pozor, já mám dojem, že u Trumpa to až tak zase nebude, protože on je trošičku, on se vymknul, jo? On se vymknul z toho klasického procesu, kdy on, vlastně ty republikáni ho nechtěli, oni dokonce dělali všechno pro to, aby v těch nominačních kolech prostě neuspěl. Jo? A, takže mám obavy, že ten vliv tak silný na něj mít nebudou. Jako. No a právě proto ho budou chtít likvidovat. Už na to mají poradu u pana Soroše a raději se... Jo, sešli se, ano, sešli se. No, protože Kennedy se taky vymknul a víme, jak dopad i s bratrem, že jo? No jo, že všem Kennedy neměl takovou ochranku, jako má Trump, naštěstí tedy, takže snad zapracuje. Dokonce ten řidič toho Kennedyho vlastně se podílel na tom atentátu, ne? Ano, on se odtočil, proto ta manželka chtěla vyjít z toho auta. Všichni se dělali, proč takhle divně reagovala. A už jsou nový filmy, kde to je vidět. Takže je to vždycky takové rozporné, ale já si myslím, že lepší situace už nebude, než je teď, protože to vítězství Trumpa tou oligarchii přeci jenom otřáslo. A když říká, že stáhne vojáky z Evropy, to by bylo velice skvělé. A do toho po Brexitu, když přijde Chexit, a protože on se kamarádí s tím Faragem, že jo? To je první britský politik, s kterým se sešel a řekl, jako, že to byla docela zajímavá schůzka. A tím je, tady by mohl tedy po Brexitu přijít Chexit a vyřešilo by se spousta věcí. Tím. Slyšeli jste teď Obamu, jak v Německu chválil Angelu, jo? Ale on neřekne, a nikdo to neřekne otevřeně, že Německo je americký protektorát. Německo nemá podepsanou mírovou smlouvu s Amerikou, s Francií a s Anglií. Oni stále ještě jsou ve válečném stavu.
No však jediný Německo, který mělo podepsanou mírovou smlouvu, bylo NDR. Tu smlouvu s nima podepsali SSSR tehdy, Rusáci. Jo. To byla jediná část toho Německa, která byla v OSN krytá touhle mírovou smlouvou. Ale oni nejsou. Já bych k tomu dodal k tým Němcům, že oni mají s Amerikou smlouvu, ale tajnou. Říká se tomu kancelářský zákon, kancelář akt německy. A to je, že kancelář musí, každý kancelář musí svoje všechny důležitý zahraničně politický nebo ekonomický rozhodnutí nejprve konzultovat s americkým velvyslancem. Samozřejmě. Ono i to německé vlastně jejich protektorát. To byl jasný projev toho, jak uplatnili zrovna toto pravidlo. Když se Merkelová vrátila z Brisbane, kde se setkala s Putinem, kde měla dvouhodinový rozhovor s ním, kde se snažila Německo prostě napojit na BRICS. Vrátila se domů a během 5 dnů vytáhli někde z archivu nějaké věci z té doby, kdy ona byla v těch armády Rosen, jak se to jmenovalo, tak nějak, ne? No, brigády Rosen. Brigády Rosen. A vytáhli tohleto a začali to publikovat a srazili na kolena, ona druhý den letěla do Washingtonu a tam jí umyli hlavu dělá to, co děláme. Jinak mohl bych ještě požádat Ondru, aby se pokusil zprovoznit ten telefon. Mě tady volají kolegové Herl a Čerešňa a chtěli by taky mluvit, ale já nemůžu zvednout, ne? To by se museli zavolat do studia. No právě, já to prostě nesprovozním, mě to zkrátka nejde. To je rozbitý telefon, nebo... Ne, já jsem říkal, do vysílání ty lidi slyšet jsou, ale neslyší nás, což prostě nevím, čím to je způsoben. Vůbec netuším. No, ale prostě vůbec nevím. Tak snad Norbert tam není naposled ve studiu. No počkat, tak bychom to mohli, já jsem tady jako na něco přišel, mohli bychom to zkusit, takže... Řekni jim, ať mi teda zavolají znova a můžeme to teda zkusit. Já jsem tady našel, že mám nový mixážní pult, tak jsem právě našel novou takovou funkci, tak to zkoušíme. Já teda počtu SMS-ku, aby zkusili znova. Jinak bych ještě... No tak oni by to mohli slyšet z vysílání, tak ať zavolají. Jo. Jinak bych ještě dodal k těm americkým volbám, že jako já jsem z toho velmi optimistický, i když samozřejmě, že Trumpovi se taky nedá úplně věřit, jak on tvrdil, že je mimo, že není součást establishmentu. Když je to člověk, který má 5 nebo 10 miliard dolarů, tak součást vládnoucí třídy samozřejmě je, ale to jako nemůže říkat, že není. Ale na druhou stranu zase tím je nezávislejší možná na těch Rothschildech a Rockefellerech, protože se do té funkce dostal svým způsobem vlastním přičiněním. On není ani absolventem Yale, jo? Čili jeho vzdělání není deformovaný. On studoval univerzitu v Kolumbii. Jo? Takže... No a pak bychom neměli zapomínat na ty jeho velmi silný vazby na židovskou jaksi komunitu, i když on sám rodem žid asi není. Ale jeho rodina přišla do Ameriky z Německa. No tak jako, ale jeho syn se oženil s židovkou a jako židovskou herečkou a jeho dcera se oženila taky s nějakým židem. Vdala teda za žida. Vůbec jim to nezávidím. Já jsem to zažil 47 roku a mám toho plný zuby. No, ale jako zase právě to, že je Trump součástí vládnoucí třídy, je v jiném smyslu možná lepší než u Obamy, což byl člověk úplně mimo původně, protože to byl úplně loutka, toho celý život připravovali. On byl Marťan, jeho původ dodnes nikdo nevyzkoumal, neobjevil, byl Marťan. Jako já nebudu řešit, kde se narodil, ale řešil bych to, jak ho začal... Zkusíme ten telefon. Halo, halo, slyšíme se? No, halo, halo, zase ještě Milan, já to zkouším, ale protože mi vypadl Skype, ano? Internet, tak jsem to zkusil přes mobil. A slyšíme se?
Já vás slyším, ano. No to je super, no tak nám to funguje. No, tak já to pověsím, ať může volat kolega, he? Dobře, dobře, super, díky. Mějte se. Zatím. Takže super, takže telefon nám funguje, takže kdo chtěl... Já bych ještě rychle dodal k tomu Obamovi. Ano, povídej. On jako Obama, vlastně to byl loutka úplně od já nevím, mládí ho připravovali na to, že bude prezident. Já jsem slyšel, jak někdy, když mu bylo 20 nebo kolik, studoval na té univerzitě v Chicagu, ne, tam právě drogy. Halo, vydržte chvilku na telefonu. Než no. To Norbert dořekne, povídej. Obama bral drogy, ne, souložil tam s jinýma buzerantama a takhle, ne, a pak ho tam potkal ten Zbigniew Brzeziński, ne, ten polský žid, co byl asi ministr zahraničí za Cartera, a ten řekl, tomu se tak... Tak. On tam hlásá bludy, to není možný, co on tam říká. Jak to? Tak povídejte. Můžu povídat? Jo, ale vypněte si rádio. A hlavně se nám představte, kdo to je? No, já jsem Judr Josef Hervo. Ano. Ten zakladatel právníků radících občanům, které teďka z občanského sdružení budeme dělat jako politické hnutí a bude se jmenovat právníci radící občanům pomlčka Czechsit ČSFR. To, co vám tam říká na ksera, tak jsou úplný blbosti, protože vy můžete získat voliče jedině, když jim řeknete, co máte dělat. A vy se divíte, že vám tam nikdo na ty demonstrace nechodí? No proč by vám tam chodil? Já jsem nikdy od vás neslyšel, co máte dělat. Takže právníci radící občanům vám radí, abyste přešli od kapitalistického systému ke švýcarskému systému s přímou demokracií. A máme to už po několika letech připraveno jak ústavně, tak legislativně. Máme už připravenou ústavu České republiky i s důvodovou zprávou. Máme připravenou zákon o všeobecném referendu s právem veta občanů, tak jak to mají ve Švýcarsku, a další jiný zákony, které nám ruší všechny ty věci, co nám tady zavedla naše vnitřní i vnější mafie. Mm-hmm. A já nevím, já tam furt slyším, že tady furt kecáte v tom a nevím, komu to přenášíte. Víte, co můžete udělat? Normálně mi zavolejte vy na můj telefon. Je to 606 906 407 a já vám to zopakuju, že na ksera tyhle ty bludy, co tam říká o nějaký vlasti nebo o nějakým spojování, tak na tomu lidi serou. Jestli to chcete říct hezky česky. Vy jste jako ten Trump už, Pepo, hele. No, takže hele. Pepo, ale hele. O tom, co se bude dít v hnutí Czechsit, nemůžeš rozhodovat ty, ani já, o tom musí rozhodnout ne, delegátí jasný. na ustavující schůzi, kde počkej, ty i já budeme mít jenom jeden hlas. Ty už jsi se tam napovídal dost hovadin. Takže Trump prostě udělal to, co se stalo v České republice, v Československu v roce 1948. Když dělníci, u nich Severní Amerika, dělníci a Středovýchod, rolníci, farmáři, převzali moc, protože už to nebylo únosný. Takže tam normálně zase jako vždycky, že jsou 100 let za opicema, tak teďka jim to trvalo jenom 68 let, tak 68 let za Českou revolucí si normálně vykoledovali Američani taky. To udělal Trump. Tam normálně předává moc dělnické třídě a rolníkům. Jestli jste to ještě nepochopili. A pochopili, Pepo, ale teď mi řekni, kde najdeš toho Trumpa. My tady žádnýho Trumpa nemáme.
Viděl jsi, jak si dopad, vidíš, jak dopadl Babiš. On taky chtěl to změnit a chtěl to těm zlodějům zarazit, dobře, aby nekradli a aby vraceli. Řeknu, jo? A nakonec dopad, jak dopad, že jo? Udělali z něj největšího zloděje pomalu. Trumpa si nehledejte, protože Trumpa si najdou lidi. Jestli nevíš, co to je přímá demokracie, tak lidi si sami dají jméno, koho budou chtít za prezidenta. A počítač nám spočítá, kdokoliv dostal hlasů. Vy se prostě do toho neserte. Vy tady nebojíte o žádný křesla. Vy tam rozdělujete křesla, peníze, co dostanete od státu. Hovno dostanete od státu. Protože když tady bude přímá demokracie, tak nikdo nebude muset žádný peníze nikam dávat. A taky nebude žádný dostávat. Takže vy jste úplně mimo. A na tohle to, co říkáte vy, neseženete žádný voliče. Na to zapomeňte. No, tak, ale důležitý je, že si nám vlez do vysílání a že jsi to těm lidem řekl, jak to teda je skutečně, že jo? No a teďka oni to ty lidi možná pochopí. Hele, já mám tady, já mám puštěný to vaše vysílání. A, prosím tě, tak si to zavři, protože nám to se to překrývá, jo? Musíš si vypnout rádio a poslouchat nás z telefonu. Dobrý, tak já vypínám. No, jasný. Hele, hlavně Norberte, nerozhoduj o tom a neříkej, že já stojím v čele toho exitu. Ano, ale ne toho tvýho. Já tam žádnou vlast a tyhle si nepotřebuji. Já tam potřebuji normální lidi, těch 70%, co nechodí k volbám. Protože nemají koho tak, volit. A když tam tak hnutí Czechzit přece vyšlo z iniciativy vlast, kterou založila Demokratická strana Zelený. Politické hnutí Řád národa bude s náma a my k tomu přidáme politické hnutí pro Czechzit ČSFR. A my tyhle ty dvě hnutí se spojíme a nebudeme čekat na vás, na nějaký straničky a srandičky, který by se chtěli dostat k penězům a k nějakým funkcím. Jestliže těm lidem budete dělat to, co teďka děláte, tak se nikdy nikam nedostanete. Protože vidějí, že jste prospěcháři. No jo, no to je, vidíš, to zatím to tady tak fungovalo, to máš pravdu, Pepíko, ano, takhle to fungovalo. No právě, proto když to takhle fungovalo, no tak proč to nemůže být lepší? Teď je otázka, Josefe, teď je otázka, jestli tenhle ten národ si to lepší zaslouží. Pozor. No, zaslouží a on vám ukáže, jestli si to zaslouží, protože... No to jsou tak až politické hnutí Řád národa a politické hnutí pro Czechzit. Se spojíme, tak vás nebudeme potřebovat, protože my máme už jasno a máme to už legislativně i ústavně připravený. Když jo, takže vy nás zakážete jako rádio, to jsem chtěl slyšet. Ne, my vás nezakážeme. Vás zakážou lidi, když si vás nezvolej, tak s tím jste zakázaný, vy jste to ještě nepochopili. Já jsem myslel jako nás, jako rádio, jako svobodný vysílač. Vy potřebujete voliče, ne voliče vás. Ale my nepotřebujeme voliče, my máme rádi naše posluchače, protože oni mají rádi nás, protože oni se od nás dozví mnohdy to, co sami ještě nevěděli a jsou za to rádi, že se to dozví, protože pak se můžou orientovat v tom bahně, ve kterým tady teďka žijeme. A každý už to, a ono to není jenom bahno, jsou to i takový ty, jak ty říkáš, ty srágory, a každý už toho má plný boty, víš? No, tak jo, takže hlejte. Jednou před televizí mě kontaktoval mluvčí starostů 2000 obcí. A já jsem říkal, co byste si přál? On říkal, my bychom se chtěli přihlásit do Národní domobrany. Já jsem říkal, co, 2000 starostů chtějí do Národní domobrany? Ne, on říkal, ne, to tak to nemyslím. My chceme jako starostové obcí do Národní domobrany přihlásit naše dobrovolné hasičské sbory, protože my jsme jejich zřizovatele a my k tomu máme oprávnění, my si to platíme. Já říkám, tak to je jiný maso. To znamená, že vy mi teďka normálně nabízíte do Národní domobrany
že se zaregistruje 30 až 40 tisíc lidí. No tak to je síla. Hele, byli jsme s nima v kontaktu a oni to myslejí vážně a teď provádí seminář poslanecký sněmovně ve sněmovní 1, kam nás pozvali a bude se tam jednat Quo Vadis Evropa. Jo? To je název toho. A bude se tam jednat o to, co my budeme dělat i s těma starostama. A je tam pozvaný obetel Nela Lísková jako honorární konzulka Doněcké lidové republiky. A ten konzulát už je v Evropě, teda v Evropě, v Ostravě. A to jsou kroky nevratný. A to lidi chtějí slyšet, že někdo tady stojí a že je bude chránit suverenitu naší vlasti i její celistvost a chránit jejich životy. Protože domobrana je základem státu švýcarského typu. Jestli nevíte, co to je přímá demokracie. Takže už radši přestanu hovořit, protože my svoje lidi, který by si mohli občané zvolit za toho, o kom vy mluvíte, my už máme, jenom aby si jich ty lidi všimli, že ty jenom nekecaj, ale že něco dělají. Tak až někdo z vás bude honorární konzul Doněcké lidové republiky, kde to tady přišel otevřít sám prezident Doněcké lidové republiky, tak mi můžete zavolat. Naschle. Pepo, počkej ještě. Když teda jste s tím řádem Koruny České ve spojení a chcete se dát dohromady, když oni přece chtějí to vrátit zpátky, aby tady byl ten nějaký panovník a už mají někoho vybranýho vůbec? Už není, už to vypnul. Takže... No, zmizel. Ne, já myslím, že ty si pleteš řád národa a nějaký ten řád koruny a meče, je to podobný, ale asi je ne tak, úplně aha, stejný. To ten řád národa asi nejsou monarchisti. A co oni chtějí, ty řád národa? Co oni chtějí, jako to by mi taky zajímalo. Aha. No, dobře. No, jinak tady... A už jsme zase u toho, jo? A teď to tady vidíš fyzicky konkrétně, že prostě je to neřešitelný, protože to je jak u blbejch, jo? Každý něco chce, neví co a nedá pokoj, dokud to nedostane. Ale to je typicky ženská povaha tohleto. Tak ať to nechají těm ženským rovnou, já už to ženským říkám 2 nebo 3 roky, holky, udělejte tady povstání a zaveďte matriarchát, protože to je jediná možná záchrana lidstva, aby ženský vládli světu. A tyhle ty omezený mužský, aby prostě zalezli někde. To snad přímo ne. Aby to, měli aby jenom to, ten jeden úkol, že čas od to, času, že je připustějí a po vtákách, co to s nima. To snad přímo ne, aby nevládli pak ženský, jako je Hillary Clinton. A tak to není ale ženská, že jo? To je argument, jo? To není ženská, to máš to samé jako ta nána v Německu, to taky není ženská. Zase třeba taková... To je cvičená slepice. No, třeba taková Marine Le Penová, ta by se mi líbila, kdyby byla prezidentkou Francie, to je něco jiného samozřejmě. Že to bude brzy, hele, možná, že to bude brzy. On ten Olán už to má nahnutý taky. No. Ono hlavně i tekonc vlastně byly i volby v Bulharsku, že jo, kde si taky zvolili... No, tam si zvolili proruskýho prezidenta. No, takže jako a super. Lidi nejsou blbí vážení. Tady jde, my bychom měli postavit naši existenci především na slovanský sounáležitosti, protože síla slovanských národů dokázala Ne. Ježišmarja, pardon. Tak to jsem pokazil. Takže omylem jsem vypnul celý chat, vydržte chvilku, tady už mi to volá. Mě to nějak vypadlo. Já jsem to omylem položil. Jo. A teď tady bych chtěl spojit, tak jsme tady, ty seš tady, a pak tady,
To bych chtěl přidat, sakra. To je situace. Protože mi tady volal posluchač, kterýho bych chtěl přidat do skupinového hovoru. Kde to je? Studio Nepomuk. Taky. Tak už mi zase volá, neodpovídá. Já se z toho zblázním. Tak už já bych chtěl... No, slyšíme se. Ano, ale já bych to chtěl spojit dohromady. A tady to prostě není. Vydržte chvilku. Ano, teď mi budou všichni volat. Tak, já to všechno prostě položím. To bude nejlepší. A teď, studuje pomůk. Tu jsou, mě treba má hledat. Jasně. Já bych tady přizvat ke skupinovému hovoru a přizvat ke skupinovému hovoru. Tak. Jasně. Tebe by nikdo nehledal. Robert, Michaela nějaká taky volá. No, ale ten Skype, to je prostě... Tebe by nikdo nehledal. Tak, teď uděláme to úplně nejjednodušší, co jde. A to, že vypneme celý Skype, protože mě to ten Skype takovým šíleným způsobem zamotal, že mi z toho úplně zle. Takže zavoláme nejdřív Jardovi, přizvat, tak. No, já jsem tady, no. Jasně, no. Tak, super. Takže ty jsi tady a teď bych chtěl přizvat ještě k toho posluchače, který volal, který je tedy posluchač jo, Rudolf. No, toho přizvi, jo. Ale ten teda... Jo, on se tady na mě mračí, jen ho přizvi. No já ho právě už zvu, ale mám ho tady jako, že je offline zase. No, tak. Ale díky, já ho mám zelenýho. No, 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 už to zkouším. Hovor selhal. Jak je to možné? Jo. Takže zkouším to přidat ke skupinovému hovoru. Ježišmarja, nevolejte mi. To snad není normální. Ne, to není normální, ale... Máš tam Roberta ještě? Máš tam Roberta? Právě, že ten taky ne. Ten taky zmizel. Taky zmizel, jo. Aha. No jo, on mu to Pepa znechutil, víš. No dobře, ale... no, on se tady chtěl vyjádřit k tomu řádu národa. A psal tady právě, že řád národa je zednářská lože mafia, která založila v roce 1918 ČSR. No, to je možný, ano, to je možný. Jak to, že ho nemůžu přizvat ke skupinovému hovoru? Vydrž, já zkusím první zavolat jemu. Takže nejdřív zkusíme zavolat, protože posluchač je online. Tak, už konečně. Ano, super, takže jste ve vysílání. Výborně. Tak já si ještě vypnu rádio, moment. Ano, už můžete mluvit. Tak, je mě slyšet? Ano. Tak mě to nedá, abych se nezmínil o tom řádu národa. Pokud máte lidi volné linky, tak si otevřte řád národa na Wikipedii a já si dovolím citovat, co tady je o tom psáno. Řád národa je české politické hnutí národně konzervativního zaměření. Vzniklo ze strany Lidem, založené na jaře 2012 okolo tehdejší místopředsedkyně vlády Karolíny Pík. Původně pod názvem Lidem, pomlčka liberální demokraté, zkrátka Lidem. Nový subjekt byl zaregistrován 29. května 2012. Jeho zakladateli byla skupina politiků z Věcí veřejných, za které byli původně zvoleni do poslanecké sněmovny, ale nesouhlasili s vnitrostranickým vývojem. Od 13. března 2014 do 11. června 2015 nesla strana název Vize 2014, pak se transformovala na hnutí Řád národa. To je v záhlaví toho titulu na Wikipedii a teď je tam celé pojednání o tom, kdo tam je, Karolina Pík, Viktor Pádžio, Rusnok a tak dál, Kamil Jankovský, to jsou známé firmy. A
teď za tím hnutím, když budete teda pečlivě zkoumat dál, tak se tam dozvíte, z čeho vlastně ten Řád národa vznikl a že tam figuruje osoba, a teď to nemůžu najít, protože už jsem se tím zabýval před časem a už jsem to zapomněl, ale to je bývalý předseda té zednářské lóže, nebo takový ten významný představitel hnutí mafia, teda lóže mafia. A kdo to financuje, Rudolfe? No tak, kdo financuje zednáře? Samozřejmě, bankéři. Vždyť je to jejich nástroj vlády. No, tak já už toho vystaji, to bych musel číst půl hodiny, jenom hledám to jméno, ale nemůžu ho najít. Tak máme tady telefon. Volá Robert, ne? Já nevím. Halo, halo? Halo, s kým budeš mluvit? Je Zdeno Čerešťa. Ano, dobrý den. Bohužel Norbert tady není přítomný. Ale jste ve vysílání, tak povídejte. Podívejte se, já vám to řeknu z rychlosti a krátce. Jo. Když jsem byl před troma rokama pro zjednocení neparlamentních stran, ale když vidím, že ty strany se nemůžou domluvit, hádají se mezi sebou s prominutím jak psi, každý se ve opuště chleba, jak žijde v koncentračním táboru, aby se každý dostal ke koritu, tak je to spíše směšné a trapné, jo. Tady bylo spáchaných kopu trestných činů. 27 let tady ústavní činitele, justice, státní orgány státu, jo, či už je to Sotovská unie, advokátní komora, justice, orgány činné trestní řízení, policie České republiky. Prostě tady, tato státní mafie, tady páchá trestní činy. Bylo nelegální rozdělení státu. Jo? A ani ústavní soud nebyl schopen do dnešního dne vydat nález ústavního soudu, že se jedná o nelegální rozdělení státu. Další věc tam je potom, co se týká zákon 427, 91 sbírky, článek 1 a 2. Zákon 424, 91 sbírky, paragraf 6, to říká jasně. Jo? Do parlamentu nemají co kandidovat strany a má to být odpolitizováno. Oni jednoducho se dostali do parlamentu, všechny politické strany se tam dostali pod vodem, čiže spáchali trestní čin, byl spáchaný trestní čin, nadržování, zneužívání pravomocí veřejného činitele, jo, neoprávněné obohacování, poškozování ministra. Dobře, to máte pravdu. Ale teď si musíte uvědomit, jak kolik máme budov, kolik tam máme postelí a my to bychom to do toho kriminálu nezavřeli všechno. No podívejte se, musíme prostě najít konsenzus. Já říkám, ať se ti lidi sjednotí, jo? Tak, jak to oni dělají, že se jde na vládu, jdeme tomu včera a nikdo na vládě není, je tam akurát vládní, tak to je prominutě více, co na dvě věci. Tak to se demonstrace nedělají. Uhum. Tak já bych chtěl poděkovat tomu pánovi, že mě dal čas najít to, co jsem hledal, už jsem to našel. Ano. To jméno je Josef Cikler, tak jsem si ho našel rovněž na Wikipedii a můžu vám přečíst důležitý odstavec. Tento pán, Josef Cikler, původně zaměstnaný na ministerstvu vnitra a policie České republiky a tak dál, tak od roku 2012 právě je velmistrem řádu strážců koruny a meče krále železného a zlatého neregistrované náboženské společnosti pokračující v odkazech prvorepublikové odbojové organizace mafie. Do roku 2014 byl bez politické příslušnosti. V květnu 2015 byl zvolen předsedou politické strany Vize 2014, o který jsem mluvil, kterou přetransformoval v politické hnutí Řád národa, které se hlásí ke konzervativnímu nacionalismu a patriotismu. Tak prosím, abyste... Zde. Cože? Je nacionalismus, v žádném případě to nejde.
To v žádném případě nacionalismus musí stranou. Nic, já musím končit, já vám potom ještě zavolám a se osmej. No to už tady bude jiný studio, ale klidně zavolejte. No, nashledanou. Naschle. Super, já teda, mě mrzí, že nemůžu sehnat Norberta. Tady už, protože prostě neodpovídá. Pusti telefony, Ondro, pusti telefony. No, telefon už je pryč. Jak to, nikdo jiný nevolá? Ne, už nikdo jiný nevolá. Tak to jo. Ale že teda s Norbertem jsme začínali a už... No, tak on by mohl, lidi by měli reagovat na to, co on řekl, ano. Hmm. Ale já jsem to řekl docela jasně, že prostě hledání jakýchkoliv spojenectví bez účelu, to znamená bez už, toho, že by byl dárnej. Super, ano, slyšíme. Yeah. Tak pokračuj, Jardo. No, pokud nebude daný jasný cíl, kterého chceme dosáhnout, a ten cíl musí ty lidi k něčemu motivovat, musí je teda zvednout z ty hospody, musí je zvednout od ty televize a prostě oni půjdou nadšeně, půjdou tam do ty volební místnosti a tam ten příslušný teda hlas svůj dají. Ale to tady stále chybí, prostě to tady nefunguje. To jsou všechno bezprizorní takový... Halo, dobrý den. Halo, mohu hovořit? Slyšíme se dobře? Ondro, máš tam nějakou ženu? No to je Iveta Hajmová. Já zdravím, já posílám vám důležitý mail. Já jsem vás vyslechla od začátku do konce. A dovolím si tak říct, že to bude ještě jednodušší, než jsme všichni mínili. Ony ty politické věci mohou zůstat za předpokladu, že uznají, že končí skutečně skončí války díky zadluženosti, díky prostě vlastně těm díky těm skončí politické věci, protože ti vlastně ty prostě zařídili zadluženost a války. A začne to nové duchovno, to opravdové duchovno. Nevím, jak to nazvat, možná duševno. Prostě tisíciletí byly tady zatajované vlastně tady těla schopnosti mentální. A já mám skutečně důkaz, já se to zavolám už několik měsíců, dá se říct roky, a že tady jsou mezi náma lidé, kteří disponují zvláštní silou a detaily píšu v mailu, a jde o to, že oni se báli o svůj život. A proč, když disponují prostě tady to mentální silou, opravdovými schopnostmi, mimořádnými, proč oni nám prostě nevylečí handicapované, nezastaví katastrofy, nezastaví války? Já mám odpověď. Přece jenom jsou to lidé, oni vědí, že přežijí všechno a já mám vzkaz, že si to ještě nezasloužíme, že nejsme na to připraveni. A já jim prostě, to je moje práce, teď já jim odpovídám, tady těm alchymistům, tady těm disponujícím prostě tou nadpřirozenou silou. Ona se říká Siddhi, 2D, čili umějí zmizet, umějí být menší než atom, ano, to je umí zmizet, umí projít sklem, dále oni umějí být lehčí než vzduch, takže skutečně chodí po vodě, oni umějí levitovat. Jivetko, já mohu ještě přerušit. Teleportovat ryby a podobně. Souvisí to. Ty jsi trošku odbočila totiž. Můžu se tě zeptat, jaký máš vztah ty loži mafia. Já to všechno vnímám. Moment, k referendu se dostanu. A ty no tak to řekni napřed. Vlastně díky referenda zjistíme, díky referenda všeobecného zjistíme, že je mnoho lidí připraveno na vlastně tady tu, na to duchovno, které vyřeší války. Logicky, když někoho oživíme mrtvá těla a oni umějí oživovat lidská a zvířecí těla, tak nemá význam válčit. Ale pan Trump se to doví, já se budu snažit přes Zlín, přes paní Zelníčkovou, ať se to doví i Trump, a že prostě to je zapotřebí legalizovat, legitimizovat tato mentální sílu a hromadně se probudit. Probudit se, budíček. A tady jde o to, abychom to, víš, takhle jednoduché to bude. My nebudeme potřebovat nic už prostě řešit. Ale pozor, máme jedinou povinnost. My máme jedinou povinnost pomoci těm,
kteří se prostě tady ta tisíciletí schovávali, že nepřijdou o život, oni nepřijdou o život, ale o ten emocionální, jakoby prostě, jo, tady tu újmu. Oni nechtějí, mají rodiny, oni nechtějí, aby prostě někteří trpěli, že jo, a tak dále, z jejich rodiny. Čili tam o to, že oni nechtějí být zavíráni, nechtějí být prostě jakoby takzvaný mučení. To znamená, Centra duševního zdraví, která schválil Ček, minister zdravotnictví bývalý. Dětko, řekni dovolí, nám, jaký máš názor na to, o čem se tady mluvilo. Mám takový, slyšela jsem to, rozumím, to mám to zapsané dokonce. Mám názor takový, že jsme prostě udělali kus práce, ale takový kus práce, i tady ten aktera, i tady ten hor, jo, prostě vy všichni a svobodný vysílač, pane Bože, tolik věcí jsme udělali, 4 roky nám to trvalo, že jo, a někomu ideál ponektově a podobně. Prosím vás pěkně, a zasloužíme si skutečně vlastní potlesk, každý na rameni. A si krásně prostě pohladit, potleskat ty a tak dále. Říct jednu věc. Bude to pokračovat tak, že máme všichni respekt, že před tými republikány a prostě před těmi kotlebovci a před Trumpem, takže to půjde snadno. Bude to snadno a oni nás jakoby velmi důrazně, ale velmi jako jednoduše dotlačí, kam potřebujeme. Myslím si, že budeme přijít. Tady máme druhý telefon, tak ještě uvolníme linku pro druhý telefon. Dobře, a poslední věc, armádní technologie se použije pro výzkum mimozemské technologie a ne pro válku. Žádná demonstrace sil, žádné strašení, to bychom byli protiústavní. Dávejte, přátelé, pozor, nesmíme nikoho strašit. No, ale co potom ten Stropnický bude dělat? Máme dobře, druhý telefon, takže děkujeme moc. Posílám pak mail, aby mi potvrdili, zda jste to četli, ano? Ano. Tak. Byl tady druhý telefonát, který volal celou dobu 18.46 a nevydržel, ale určitě zavolá znova, každopádně za chvilku budeme končit. Nedá se dovolat, protože mi volá asi milion lidí a bohužel. Logicky, jo. Jinak, já jsem ještě chtěl v rychlosti říct, aby se na to nezapomnělo, ty, co se chystali zítra jet na schůzi velký dohody, ne na ten úřad práce na Novodvorskou, tak mi volala před vysíláním kolegyně Řezničková, že se to ruší, že se to odkládá zatím na neurčito, takže tam nikdo nejezděte. To je ta záležitost jako spojení té republiky, jo? Jestli jsem to dobře pochopil. To je ta iniciativa republikánů Miroslava Sládka a dalších stran. No. S nima spolupracujeme. Jo, vysílání bude končit. Já osobně jsem toho náhledu, a to mě na to přivedla Iveta, že kdybych se celá planeta vrátila k tomu pravému učení Ježíše Krista, takže bychom měli skutečně vystaráno, protože tam je celá ta podstata uložena v tom učení. Jo? Ta láska bližnímu svému. A pořád musíme, a teď se to blíží, zase budou Vánoce, a blíží se Velikonoce, a pořád si musíme říkat, oni ho zabili, ty Židi zabili Ježíše Krista. A oni moc dobře věděli, co dělají, když ho zabili, když ho jakoby ukřižovali, i když de facto nezabili. Ale pro oni potřebovali zničit to jeho učení, protože to učení pro lidstvo bylo v tehdejší době i pro dnešní dobu přínosem. A o to tady. Podívejte se, dneska všichni mluví jenom o lidských právech. Práva dětí ve školách, práva, já nevím, na spokojený život a tak. Ale nikdo nemluví o povinnostech. Ty děti ve školách neznají žádnou povinnost. Oni znají jenom svá práva. Cikáni znají jenom svá práva. Neznají žádnou povinnost. Tak jak to může fungovat? Tak snad už jsem přidal. Ano, máme tady ještě opět posluchače Milana. Dobrý večer, zdravím. Konečně se to podařilo. No. Zkrocená, vidíte? Takže to je skvělý. Ale přišel jsem o část pořadu, takže teď nevím, kde jsme se ocitli, v jakém kontextu, protože tam nebyl ani Norbert, myslím, přítomen, takže snad už je pořád. Už je, ale už jsem tady, no. Ale budeme muset končit, takže, protože po nás je živý pořad s Martinem Kolerem, takže
musíme končit přesně. Tak a ještě tedy přijmeme ten telefon. Halo, halo. Halo, to jsem ještě já z Noce Vesna. Ano. Ještě jsem tam zapomněl říct si, prosím vás pěkně, že to jsem aj na náměstí říkal a kdekoliv jak jsem, že správně orgány činné trestní řízení a policie dávno měla vládu zatknout proti to spáchané trestné činy, lebo oni udělali ekonomickou genocidu národa. A toto je prostě holý fakt. Veškeré ústavní činitele a prezidenti, jo, ústavní soud, poslanci, senátory, soudci, jo, všetci do jedného porušili zákon, porušili ústavu, jo, nesplnili svůj daný slib z ústavy. A to je úplně jasné. A oni si, jelikož oni vidí, že není jednota, tak oni si potom s těma lidma dělají, co chcou. A to je toto tak, pravda. Jindřich VIII. řekl chléb a hry. A to oni dělají. Dávají lidem dost peněz na to, aby se mohli nakoupit košíky žrádla se z těch řetězců. A v televizi a ve všech televizích mají takový nepřeberný množství různých seriálů, že ty lidi nemusí nic dělat, jenom se budou bavit. Tak co od nich potom můžete čekat od těchto těch lidí? No, já bych to neviděl tak tragicky. Je to prostě tak. Dobrý, super. Vemte si toto, jo, Babiša, vemte si Babiša. On bere dotaci 3 miliardy až 9 miliard. On udělal super pas na lidi za jednu koblihu, pane Bože. Ti lidi jsou normální blbí. Ale přece za to on nemůže, že bere tu dotaci, ty dotace to jsou zákony, takhle jsou přijatý zákony. On má firmu a ta firma má na to nárok, tak to přece mu nemůže nikdo upřít. On udělal jinou chybu, on když už teda chtěli do ty politiky, tak měl ty svý závazky prostě převést na svý děti a mohl se zbavit tohoto břemene a tím pádem by mu nikdo to nemohl nic předhazovat. To je jediná jeho chyba, kterou udělal. Problém je v tom, ano, že už děti nemá, ano, protože ano, on ji nevzal, to není jeho manželka. Ty děti jsou její. No, ty jsou její a on jí dal jenom 1000 korun, aby se přejmenovala v občance na Babišová, ale nevzal si ji, jo? A teďkom by, protože to na něj vytáhli, tak teďkom by si ji chtěl vzít, požádal ji o ruku, ale zase ona už nechce, říká, když jsem tě chtěla, tak jsi mě nechtěl, takže mě to vyhovuje tak, jak to je. To jasně, tak, ona má ale, na rybě, že má jednu haciendu, jednu v Paříži, tak co by se tak staralo? Tak pánové, já myslím, že... Úplně jasný střed zájmu. Mal bych ještě říct krátce něco na závěr. Takže mě je to úplně jasné tady toto. Tak po telefonu budeme končit, protože už je konec pořadu, takže já děkuju za zavolání. Je to správnej babinec tohleto, dobrý babinec. No, naschle, díky. A teď teda se všema se rozloučíme, krom Norberta. Jo, já bych teda ještě chtěl říct na závěr, takže jste viděli všichni, že iniciativa Vlast a hnutí Czexit, že je otevřená opravdu pro všechny. Viděli jste, že mezi mnou a kolegou Herlem jsou různý rozdílný názory, ale to vůbec nevadí, protože on, stejně jako já, budeme mít jenom jeden hlas, budou prostě rozhodovat delegáti na sjezdu a tam prostě se demokraticky rozhodne jak o názvu, tak programu, tak o všem. No a pak bych tady ještě jednou chtěl zopakovat, aby všichni, kteří se k nám chtějí připojit nebo kteří prostě se o to zajímají, aby sledovali stránky www.czexitclub, psáno czexit.club, stránky www.národníshromáždění.cz a facebookové skupiny Czexit, www.czexitclub, ukončíme lži politiků, médií a církví. Když dáte na Facebooku Czexit, tak tam asi vyleze na první místě, protože má nejvíc členů a druhá skupina je Vlast, sjednocení národně orientovaných lidí, stran, hnutí, spolků, takže se můžete přidat do těch skupin a tam se budete dozvídat
další informace, no a někdy tedy počátkem toho prosince bude ustavující schůze. Tak, super. Budeme muset končit. Takže já ti moc děkuju, že jsi tady vystoupil, že jsme tady mohli udělat takovouhle zábavnou debatu a budu se tady těšit zase příště. Zdravím diváky, loučím se. Tak super, já vám moc děkuji, pánové. Tak toto byl velice, velice složitý rozhovor, protože tento způsob, kdy je několik lidí na Skypeu, do toho volá telefon, je prostě pro mě nový. A navíc je problém, že pokud máte tady na drátě 5 lidí, tak zjistit, odkud jde třeba rádio, které si lidi nevypínají, je prostě potom velice rušivé. Ale nějak jsme to zvládli. Teď už nás čeká Martin Koller, vojenský analytik, zavolejte do studia Kadaň a poté už otázky a odpovědi pana Pěkina. Poté tedy noční prout rádia Meta.cz. My se ze studia Rokycany uslyšíme příští týden v pořadech s Josefem Krachnavým, s Michalem Černým a s Janem Sedláčkem a s Ivo Gecem. Mějte se krásně, poslouchejte dál a přeji krásný zbytek týdne. Teď tedy přepojíme do studia Kadaň.